Nebudou kupovat stále. Tak co neberem tu pepsinu za No, je stará. Ale dobrá, no je stará, prý. A už, zastarali. No úplně si důležitý, more. Hacker marmeláda. Mám tu na děti. No díky. Hacker černoch, to se na to černý huba. Kalimuj. Pozvání, Kajkoš. Berem. Bere tam. Ne. Jo, jak super business. A máš peníze? Mám. Máš peníze? Dolary. Dolary, za dolary neberu. Kurva. Ona mnou věci tam kupuje. Kupnu getu a utíkej. Doušky. Nebo spíče boci jak palat. Kurva, jestli nás znáš tu, že ty krádem. Nemám to bočilko, co si podělal tady. Moje mamí to má podělal z košule. More, ty máš čapranku v polojce. Máte plavky, kurva. A polomačeno doufám máš, more. Přesně tak. Co? Vlastně nemělu a co? More. Jo, míla přímo. Tohle Můžu zapnout čuroval do daček. pítě, že se to na vás nevleze, jsem to nakrát. Kurva. Ty píče.